Téma letošního Expa, tvorba budoucí společnosti pro naše životy, je současně jednoduché, ale také nesmírně ambiciózní. Každý z nás si přeje žít ve světě, který je bezpečný, zdravý, propojený a otevřený novým možnostem. Ale cesta k takovému světu není samozřejmá. Vyžaduje představivost, odvahu a spolupráci napříč kontinenty, kulturami a napříč obory. A právě k tomu slouží tato výstava. Dvacátého 4. července 2025 vstoupilo Česko do popředí světové výstavy v Osace. Slavnostního ceremoniálu Českého národního dne se zúčastnil prezident republiky Petr Pavel a také japonská princezna Takamado. V programu vystoupilo na 50 umělců. Světová výstava Expo je jednou z nejdůležitějších mezinárodních událostí. Organizuje je Mezinárodní úřad pro výstavnictví a koná se jednou za 5 let. Česko se Expa účastní už po 6. Myšlenka světových výstav vznikla v polovině 19. století. Expo se stalo výkladní skříní lidstva. Každá země tu představila své vize, technologické zázraky i kulturní dědictví. Československo a později Česko se svými pavilony vždy patřilo mezi tvůrčí stálice. Jedno z nejzajímavějších období československé účasti se odehrálo v roce 1970 v japonské Osace. Tehdy se světu představila skleněná plastika, která spojila neotřelou kreativitu se řemeslnou precizností. Jejím autorem byl René Roubíček, umělec, který proměnil sklo v médium emocí a světla. A právě jeho dílo, Exponaut René, se o 55 let později stalo inspirací pro maskota české účasti na Expo 2025. Tatínek hned na počátku svých mladých let i maminka začaly patřit k generaci zakladatelů nového pohledu na sklo. To proto, že dosud sklo vlastně bylo pouze používáno k užitkovým předmětům a oni byli zakladateli toho, že se sklo začalo používat pro volnou plastiku. Bylo to takové umění pro umění. Soška, která byla před obrazem maskota na letošním expu, je jedna z prvních volných plastik ze skla vůbec. Vznikla v roce 1960, využívala těch možností, technologií a vlastností skla úplně jiným způsobem. Nedělala se do formy jako to užitkové sklo až dosud, ale vlastně se vyráběla v huti z té žhavé skloviny. Tím, že se to modelovalo takhle bez formy, vznikal každý originál. Tatínek vždycky sklo dělal s tím, aby ukázal především, jak je sklo krásné, jak se liší vlastnostmi od jiných materiálů, proč vlastně sklo nejde nahradit ničím jiným a snažil se přihlížet k tomu, co to sklo umí samo. A on usiloval o to dávat lidem
něco, co ještě neviděli a taky jim dávat radost. On si taky už zase v pozdním věku někde poznamenal, že umění je radost ze života. On se tím bavil a bavil těm druhý a chtěl je tím bavit a to, že se rozzáří děti, když vidějí teďka toho maskota z Pryše a i dospělí, když viděli v těch 60. letech už ty maskoty, tak vlastně, že se všichni tím baví a něco jim to vlastně říká o tom, že ta radost ze života je v tom. Na pavilon jako takový se vyhlásila architektonická soutěž v prosinci roku 2022 a potom vlastně v březnu roku 2023 se vybral vítězný návrh. Byl vybrán tento krásný pavilon, přestože je stavebně velmi náročný, tak myslím si, že jsme nakonec rádi, že jsme nešli takzvanou tou safe cestou, tou bezpečnou cestou, ale šli jsme trošku do risku. Vítězný návrh vlastně vyhráli Apropos architekti, přestože mají hodně zkušeností už, tak jsou ale pořád relativně mladí a druhý návrh vyhrálo studio, které má za sebou mnoho zkušeností. To je to, co vlastně hodně lidí si ani v Čechách neuvědomí. Celá expo se nachází na umělém ostrově Jumeshima. Ten umělý ostrov je vlastně dělaný z navážky a spousta států vlastně zjistila, že ta půda není opravdu kvalitní, špatně se na ní staví, není dostatečně pevná. My jsme hlavně pyšní na to, že český pavilon je opravdu český a nejenom z toho důvodu, že z 80-85% postavený z českého materiálu, který se dovezl do Japonska, ale je skutečně postavený i Čechy. První tým A2 Timber přijel 17. září, odlítali den před Vánocema. Tady v Japonsku, když se řekne, že vlastně lidi pracují ve stavebnictví, jsou tím myšleny hlavně ty manuální práce, opravdu lidi, kteří fakt fyzicky manuálně pracují na té stavbě. Většinou je to bráno tak, že jsou to lidi, kteří nemají dobré vzdělání, nemůžou najít nějakou jinou práci a vlastně proto, aby získali nějaké relativně lepší peníze, tak vlastně dělají tady tou fyzickou velmi náročnou práci. A školitel byl opravdu v šoku, když jsme mu řekli, že chlapi, co přijeli stavět pavilon, takže spousta z nich má vlastně vysokou školu nebo odbornou školu a opravdu ten pavilon přijeli stavět nebo pracují vlastně vůbec v dřevostavbách prostě protože je to baví, protože to chtějí dělat a ne prostě protože to dělat musí kvůli penězům. Český pavilon jako takový je ten největší exponát, právě to, co jsem říkala už předtím, protože je z českého materiálu, je postavený Čechy, a je postavený vlastně naprosto inovativní technologií, která tady vlastně v Japonsku se běžně nepoužívá. A to je právě to CLT a je to ještě v kombinaci s tím sklem. Ten český pavilon je vlastně výrazně jiný než ostatní pavilony tady na Expu, který fungují hlavně na tom principu, že jsou takzvaný black box, to znamená zvenčí je nějaká líbivá fasáda, ale uvnitř vás zavřou do černého prostoru nebo tmavého prostoru a pak tam máte hlavně digitální projekce, videa. A ten český pavilon tím, že má skleněnou fasádu, tak je to místo, které funguje spíše jako galerie a je to spíš takové místo, kde se člověk může uklidnit a podívá se na nějaký příběh, který se vlastně odehrává na té zdi, což jsou vlastně kresby od Jakuba Matušky a Kamaskera. Mural, který je 250 metrů dlouhý, tak je inspirovaný vlastně nedokončeným triptychem Alfonse Muchy. Po slovanské epopeji dědeček chtěl udělat gigantický triptych, ale bohužel to bylo v době, kdy Němci vpadli do republiky. Gestapo ho zatklo, nemučili ho, ale zlomilo mu to srdce a brzy potom on zemřel. Jediné, co existuje z toho triptychu, jsou 3 malé studie, které jsou kulturní památky České republiky, ty jsou tady zde. A tady máme, tam je věk lásky, věk rozumu a věk moudrosti. 3 absolutně základní síly, které už hnaly lidstvo v minulosti, teď to ženou dneska a budou to hnát do budoucnosti. A to je, myslím, jako proč, když jsme začali mluvit s Ronem Pleslem o nějaké inspiraci,
tak se přišlo právě na tento nápad, že vlastně tyto 3 díla taky harmonují s tou celou koncepcí Expa, protože Expo je částečně o budoucnosti. Pro mě, jako ten pavilion, já si myslím, že to je fantastická věc. Udělal to velký dojem, myslím, nejenom na lidi z Japonska, ale na všechny návštěvníky, kteří tam přišli. Myslím, že to jako opravdu v tom smyslu to, co Expo chtělo dosáhnout, že jako naše republika jako opravdu udělala dobrý kšeft. Unikum tohoto pavilonu je to, že je postaveno právě na těch biznisových aktivitách. Myslím si, že množství biznisových aktivit, které my tady provádíme, daleko přesahuje všechny ostatní pavilony. Eventové uspořádání je zde takové, že většinou děláme eventové záležitosti pro naše partnery a podle velikosti nebo způsobu toho partnerství potom odpovídá i velikosti akce, která může být akce od 20 lidí až po akci pro 120 lidí. Každý týden je tady jiný kulturní program, takže v podstatě přes 22 kulturních souborů různých žánrů se tady ukazuje japonské veřejnosti. Povědomost o Expu v České republice je velmi malá, aspoň jak to vidím já ze své sociální bubliny a nebo bubliny mých dětí. Pokud se týká přínosu pro mladé lidi na Expu, tak je to samozřejmě setkání s celým světem. A kde při jiné příležitosti, kromě olympijských her, se můžete setkat s tolika různými národnostmi a s tolika různými lidmi. Druhá věc je teda, že ty lidi si můžou uvědomit, že taková akce znamená daleko větší vypětí pracovní, protože Expo nezná víkendy, jako nezná volné dny, jako Expo jede od rána do večera po dobu 6 měsíců. Ty, kteří na to nejsou připraveni, tak jako můžou zakolísat. Les civilizací přináší do Japonska ticho dávných dob. Každý kus dřeva nese paměť času i rukopis krajiny, ze které pochází. Z kmenů stromů starých 6,5 tisíce let vyrůstá prostor, kde se potkává minulost s přítomností. A právě český projekt připomíná, že všichni máme společné kořeny. Jedná se o 6,5 tisíce let starý subfosilní materiál, který jsme v roce 2016 na území Severní Moravy vytěžili. Často říkám, tisíce let čekal ukrytý v zemi, aby nám mohl vyprávět dnes svůj příběh. Rozhodli jsme se do japonské Osaky dovést absolutně rekordní číslo, celkem 133 kusů těchto 6,5 tisíce let starých dubů, které můžete vidět všude kolem nás. Vymysleli jsme projekt, který byl koncipován tak, aby jsme dokázali zahrnout co nejvíce států světa, aby Expo jakožto kulturní olympiáda, dalo by se říct, která se sejde jednou za 5 let, tomu, aby odprezentovala to nejlepší, co svět dokáže nabídnout, tak abychom vytvořili vlastně neutrální půdu, ve které se může každý stát najít jako doma. A každý z těchto 133 kmenů jsme se rozhodli symbolicky dedikovat jednomu z účastnických států světové výstavy. Náš koncept krásně zapadá do japonské kultury, do jejich lásky k přírodě, respektu ke stáří a respektu k tradicím. My jsme ten projekt navrhli tak, aby uchvátil každého a vytvořil si linii na celý svět. Díky tomu i samotný hlavní architekt světové výstavy Sou Fujimoto se osobně zaručil za náš projekt a my jsme díky tomu mohli vzniknout. My jsme si uvědomili, že to je příběh, který dokáže přilákat právě návštěvníky všech těchto států. Proto my dneska každý den vítáme národní delegace. Ty chodí po lese, vybírají si kmen, který je bude symbolicky reprezentovat na tomto neutrálním místě. A jsme vlastně tím pádem žádanou půdou pro reprezentanty světových organizací, států, vlastně i uměleckých kruhů. I believe this corner should be ideal for placement. Got it? We could place it here with the
This Just one? like yes, with the sharp corner aiming here. On this side. Yep, correct. Slightly more to the Like this? That's perfect. Done. Nice. Now Well, now we have a tree. now we have a tree. Welcome United Nations. Thank you. Veškeré přípravy už začaly v podstatě téměř v momentě, kdy jsme věci hodili na papír a nebylo ještě vůbec jasné ani jisté, zdali budeme na světové výstavě, ale věděli jsme, že nějaká vysoká pravděpodobnost je, asi 1%, takže rovnou jsme se pustili jako do příprav, a protože by to jinak bylo nerealizovatelné. Bavíme se o něčem, co má neuvěřitelné množství informací, uchovaných z dob stovek a tisíců let dozadu. Díky letokruhům, které matka příroda zaznamenala do těchto kmenů, jak takovou klimatologickou kroniku, my jsme dneska schopni analyzovat tyto letokruhy a přesně určit, jaké bylo počasí, jaké byly klimatické podmínky 6,5 tisíce let zpátky. Bavíme se o tom, jaký byl úhrn srážek, jak moc padalo sněhu, jaké bylo půdní složení, anebo jak se třeba pohybovaly ledovce. My se dneska snažíme trochu poodkrýt tuhletu oponu a nabídnout dnešním vědeckým i jiným institucím možnost zapojit tyto vědomosti do nějakého celkového poznání o našem minulém vývoji. Za fungováním českého pavilonu stojí tým lidí, kteří mu dávají tvář a udržují ho v chodu. Angažují se tu i studenti, kteří vítají návštěvníky, koordinují program a učí se, jak zvládnout náročné prostředí Expa. Můj všední den se zaobírá hlavně řízením personálu. Jsem taková mezispojka mezi vedením pavilonu a běžnými atendanty, takže hlavně jim píšu směny. Starám se o to, aby věděli, co mají dělat, aby byli správně proškolení o tom, jak provádět návštěvníky. A pokud tady je business event, které jsou hlavně od pondělí do čtvrtku, tak aby business eventy probíhaly hladce. A pokud je to kulturní event, které tady bývají většinou od pátku do neděle, tak také, aby probíhaly hladce, nic se nepokazilo a všichni byli spokojení. Je tady hodně atendentů, kteří vyšli přímo ze školy a přišli sem jako jejich první pracovní pozice, což je pozitiva hlavně v tom, že se dokážou hodně přizpůsobit, že jsou plní motivace, že jsou tady hlavně kvůli tomu, že chtějí být v Japonsku. Pro ně je to dobré v tom, že to pro ně může být odrazový můstek, kam se posunout dál, jak používat japonštinu, jak mít v životopise napsané, že už něco s japonštinou dělali třeba. Letošní Expo Osaka je více zaměřená právě na galerii umění a na jakési poslání, myšlenka do budoucnosti. Takže to, co tady máme vystavené, tak možná nebývá pro běžného návštěvníka nějak extra zajímavé, ale vlastně v pozadí toho všeho se odehrávají business meetingy a vlastně diplomacie mezi zeměmi. A to si myslím, že je jako nejdůležitější, co se na Expu odehrává. Jakékoliv vztahy do budoucna mezi zeměmi, které nám můžou přinést jako pozitivní přínos vlastně. Ide o prevádzanie ľudí na návštevníckej stezke. Celý ten pavilón je koncipovaný ako galéria súčasného umenia, čo môže byť pre niektorých ľudí trošku náročné na pochopenie. Takže k tomu máme nejaký náš výklad, poukazujeme na nejaké veci, rozprávame im o českej alebo aj slovenskej kultúre, pretože veľa Japoncov sem chodí s tým, že si pamätajú Česko-Slovensko. Takže jim vysvětlujeme potom, proč to nie je už Československo, že je to Česko a Slovensko. Obecně to je komunikace se zákazníky a pomoct vlastně těm lidem se orientovat v tom pavilonu. Oblíbená pozice? Paradoxně je to možná ta pozice venku. Nejvíc tam člověk si myslím komunikuje s lidma a trénuje se ten jazyk. Pro mě jako pro Japanistu je to pro mě skvělá příležitost se potkat s Japonci od Hokkaida na severu po Okinawu nebo Kyushu na jihu a vyzkoušet si různé dialekty, porozumět dětem, porozumět starcům. Je to skvělá příležitost na učení se jazyka. Fakt ma to baví, sú hrozne milí. Niekedy samozrejme prídu aj zaujímaví ľudia. Nemôžem povedať, že Japonci sú všetci úplne strašne najlepší ľudia na svete. Samozrejme chodia trochu aj nahnevaní niekedy, keď sa niečo pokazí.
ale naozaj sú veľmi zvedaví, pýtajú sa na rôzne otázky. Veľa z nich chodí, hlavne starších ľudí chodí a spomína, ako boli na tom predošlom expe, kde bol ešte československý pavilón a doniesli nám napríklad ukázať práve menu z tohto československého pavilónu z roku 1970. Potom prišla pani, ktorá pracovala v československom pavilóne, prišla nám ukázať svoju uniformu, doniesla nám aj nejaké fotky a naozaj vidno, že pre tých Japoncov je to expo veľká udalosť a schádzajú sa sem v podstate z celej krajiny. Na začiatku sem, alebo ešte stále sem ľudia chodia s tým, že vyslovene sa pýtajú na muchu. Máme tu vlastne jeden jeho exponát, jednu sochu, ktorú robil ešte keď začínal svoju kariéru ako sochár, nie ako maliar. A naozaj vyslovene sem chodia s tým, že chcú vidieť práve túto jednu sochu. Prošel jsem si spoustu pavilonů, Ameriku, Indonésii, Vietnam a musím říct, že na český pavilon jsem docela hrdý. Každý člověk má vlastní interpretaci toho, co tady je, toho umění, co tady máme v téhle vlastně galerii, což dává lidem mnohem větší volnost a zážitek právě z českého pavilonu a dává to skvělý obraz právě Česku. Někteří lidi nikdy neviděli uran tak, jak v takové skleněné podobě, jako můžou vidět tady u těchto růží. Zrovna před týdnem jsem se bavil s jedním zástupcem japonské vlády, který mi tady povídal o tom, jak vlastně nikdy se na uran nedívali jako na krásnou věc, ale jako na prostě čistou věc energie, možná nějaké nebezpečí. Ale v českém pavilonu poprvé uviděl tu krásu té barvy a tu záři tady těch uranových růží. I take you this milk, mlíko, sán mlíko, goju, Q. She did, but I created now. Jmenuji se Achim Šipl, na Expu jsem vlastně denní manažer nebo manažer provozu, zároveň barman, zároveň výčepní a zároveň to, co je potřeba, tak jak už to na takových projektech bývá. Moje cesta byla jako taková zajímavá, protože já jsem se vlastně o Expu dozvěděl až 29. ledna. Tenkrát mi volal vlastně generální komisař českého pavilonu, že schání někoho, kdo by jim udělal signaturní drink na téma maskota tohohle pavilonu, který se jmenuje René. Jo. Já tady jednoho mám a udělal jsem vlastně jako drink, který je spojením český slivovice, japonského melonového likéru Midori, yuzu pyré a CC limonády. Jo. A má to takovouhle krásnou jakoby uranovou barvu. A my na ten drink dáváme očička, který dělám z marshmallownu a čokoládového pera, jo. Takže to je vlastně uříznutý malý marshmallow a na tom jsou vlastně jakoby takovýhle panenky jako z čokolády. Pivo, který tady máme, občas může být i z Koreji, protože vlastně v Japonsku jsme vykoupili všechno pivo, co tady jako měli a vůbec nepočítali s tím, že můžeme tady natočit třeba 3000 piv za den. Jako, jo. No, my máme vlastně, prodáváme v téhle restauraci, prodáváme take-out v téhle restauraci, dole v hlavní restauraci prodáváme nejvíc piva, ale máme tam i okno na piva jako sebou, takže prostě fakt je to 3000 piv třeba za den. Jako jo. Já jsem vlastně opravdu vyměnil svoji manažerskou pozici za tady tohleto, teďka řeknu v uvozovkách, jakoby busy peklo, protože tady venku je 36, jo, a prostě máme frontu od rána až do večera. Ale jakoby můj primární cíl bylo jako reprezentovat Českou republiku. Jo. Já jsem tady jako za Česko. A zároveň je to teda jakoby opravdu vykročení z komfortní zóny, protože my tady moc nemáme volna, jako nedá se tady střídat, jo. Nemůžeme si říct, hele, prdím na to, šáhnu na nějakého Čecha dalšího, který půjde místo mě, moc to takhle jako nefunguje. A je pravda, že po těch 13 letech té ambasadorské práce je tohleto velká změna, která mě baví o to víc, protože práce s lidma je prostě to, co gastronoma jako drží při životě.
tady na mě mávají, natáčíme tady v restauraci, jak na mě mávají tamhle kluci z Japonska. Hi! Na zdraví! Samozřejmě Japonci jsou velmi jakoby vřelí a hrozně rádi si všechno točí, to asi budeme znát z Čech. Jo, všechno je pro ně jakoby hrozně jakoby zajímavý, roztomilý. Snažíme se prostě dělat českou hospodu a snažíme se dělat jakoby to, co jako umíme nejlíp. No. Teď se nacházíme v hlavní restauraci Českého pavilonu, kde vlastně přijímáme nejvíc těch turistů a kde nejvíc jakoby vlastně to frčí. Základem toho piva je vždycky nachlazená sklenice, jo? Tak jestli se tady mrkneš, tak já mám tady takovouhle vanu, který mám vlastně půl litry, který jsou v ledu, protože studená sklenice je základ. A druhá věc je, musí být jako mokrá, jo? Mokrá sklenice je vlastně druhý hlavní parametr. Jo? Hele, nachlazená sklenice a čistá sklenice. Jo? Samozřejmě můžete ještě vypláchnout. No a co je jako důležitý, tak důležitý je samozřejmě vědět, že ten kohout v určitou chvíli točí pěnu a v určitou chvíli takzvaně zlato. Takže já, když si ho jako takzvaně naříznu, tak on je částečně otevřený a teče z něj pěna. Takže já vlastně jakoby nejdřív tam dám takhle pěnu a když si natočím dostatečné množství pěny, tak si pustím to zlato, jo, který vlastně jakoby se točí pod tím. A tady už je takhle vidět, jak se mi tam točí to zlato, jo. Takže my děláme základně hladinku, pak se dělá šnit. Šnit je vlastně malý pivo do velké sklenice, jo? Zase začnu naříznutím piva. A pak děláme mlíko. Mlíko je vlastně jenom pěna. Chuťově jiný, je to víc sladší, není to tak hořký. A mlíko se pije na ex, jo? Tak schválně zkusím, jo? Jo, teď mi tady chybí, no, takže mohl bych ho tam dodělat. Důležitý u toho plzeňského piva je, že se vlastně tlačí ze spoda nahoru, jo? Že se netočí ze zhora, jo. Vidíš, já to mám ponořený a vlastně jakoby tlačím jako tu pěnu nahoru. A ta pěna by měla být vždycky jako mokrá, taková lesklá nahoře, jo. Takže mlíko, šnit, hladinka. No a vlastně ty Japonci mají rádi tu pěnu. Ta pěna opravdu má úplně jako jinou chuť než to pivo. Samozřejmě má to jako, je to samozřejmě pivo, ale vlastně to mlíko je jako sladší, takže se jako i dobře pije. Děláme tady s Japoncema závody, kdo to vypije dřív. Zatím vždycky vyhrávám, takže je to jakoby dobrý. No. Dneska se i v Japonsku točí Plzeň. Máme tady tapstery japonský, kteří jsou přímo proškolení v Plzni. Byli v Plzni a byli vlastně proškolení přímo plzeňskýma sládkama a tady provozují nebo případně pracují v plzeňských jako barech. Jo. Třeba tady Miraj. Miraj je vlastně tapsterka, která je tady naše nejhlavnější jako tapsterka, stará se nám o pivo a byla proškolená v Plzni. Kdy jsi se poprvé setkala s plzeňským pivem? Yeah. 2023. Yeah. 2023. Yeah. 2 years ago. Yeah, 2 years ago. Yeah. Say na zdraví in Japan in Czech. Yeah. Na zdraví is in Japan. Kanpai. Kanpai. Yeah. Kanpai. Kanpai. Ten zvon znamená, že když na něj zazvoníme, tak je pivo zdarma. Takže zvoníme jenom před otevíračkou. Ne, 18:42, tady se podíváš, je takovýhle jakoby 18:42, což je tady v tomto případě jako hodiny, tak je to 18:42 založení toho plzeňského pivovaru. Jako jo. Takže vždycky, když se zazvoní v 18:42, tak je pivo zdarma. Samozřejmě my na to vždycky zapomeneme, takže moc pivo zdarma není, ale kluci, jestli si dáte pivko, tak vám zazvoním hned. Tématem české účasti na světové výstavě Expo 2025 bylo talent a kreativita pro život. Ve spolupráci se školami vzniklo několik úžasných projektů. Například jsme vytvořili nový český rekord 9metrového maskota, kterého jsme vytvořili z národních listů, lipových listů. Další úžasný projekt kniha Talent a kreativita pro život. Cílem bylo shrnout naše zajímavá místa, lidi, všechno, čím jsme výjimeční, co jsme dali světu, do jednoduché komiksové formy. Do spolupráce se zapojilo přes 30 škol, přes 2000 žáků, desítky, možná i více učitelů. Takže to byl velmi náročný školní rok 2024-2025.
Od této chvíli už budu světové výstavy navždy hltat všema 10, protože nás mohou opravdu posunout rychle kupředu. Vidíte tam, čemu se jednotlivé země věnují, sledujete tu globální diskuzi, kam se ubírá. Světové výstavy většinou nastavují ne to, co se bude dít za rok, za 2, za 5 let, ale skutečně se věnují tomu, co se bude dít za dekády, anebo čemu se budeme věnovat. Takže je to nesmírně zajímavá událost a myslím si, že už asi nikdy nebudu mít větší zkušenost, než jakou jsem získala právě tímto projektem a spoluprácí.